tady mehličko a mám ručníček, To je ty hygieno. A je to mi kapota zvedla. Na dvoustovce. My to bych nějak chytli sazené výšoku, ne? Ano. Jenom blbínkej. A je vříký. Teď to říkám. To je normální. Tak. Hlavně, že ti je dobře, blbečku. No tak ale očividně nebyl jediný, že? Protože to teráno je ve stejném hajzlu. Co mu to děje? No moc necouvej, posledně.